Čau čau, já jsem Mates a mám pro vás další let's play z Vodka, kde jsme opět na Severogorsku, uh, máme tady šestky, pětky a my dneska to vezmeme trošku jinam, já sám nevím ještě pořád, pořád někam, asi se tady přiškoříme k nějakému tanku, možná k té test uh, 150 aby jsme nejezdili furt na tu stejnou stranu, furt na to stejné místo, aby to nebylo tak stereotypní, tak ho pojedeme teďka trošku jinudy zkusit. Já jsem párkrát už tuhle stranu jel, zase bych neříkal, že jezdím vlastně ten kopec, ale tolik to tady neznám, takže spíš se budeme držet s našima, nějak pohromadě, nebo aspoň se budeme snažit, jestli teda udržíme krok, protože zatím jsme o dost pomalejší. Tak dále už se nám potkali naše lehký tanky, jak náš, tak nepřátelský. Tak uvidíme, co tam vymyslí z toho. našeho zničili, takže paráda. A my můžeme pokračovat v naší štrece tady za našima spolubojovníkama. Tady do toho údolí, nebo sem do těch skal někam. A tady už jsou docela vepředu. Tady je to, je 150, tady někam doleva. Uvidíme ještě, kam to vezmeme, jestli doprava nebo doleva. Vpravo máme Cromwella, přemýšlím, přemýšlím, kam to vzít. Asi ta levá bude lepší, protože ten Cromwell tam zatím vypadá, že nic nemá proti sobě. Tak uh, možná, jo, teď už tam vyjeli, no, tak asi pojedeme nahoru. Pojedeme nahoru, tady ta 150 to bude hitovat nějak na dálku, to vypadá, my tam musíme pomoct tomu našemu Cromwellovi, který je tam teďka momentálně sám. Ale hlavně by to chtělo najít si nějakou dobrou pozici, protože my jsme tady furt na docela blbým, na docela blbým místě. Tak projeď kámo, projeď. A my se tady schováme za, to, za to KVSO. Tak nějak najedeme líp, trošku jestli to stihneme, myslím, že už jo, snad, že už... Jo, jo, stěli jsme to. Jo, sorry kámo, počkej, hned ti uhnu, hned ti uhnu. No, tak asi nechce, no ten side scraping nakonec, takže se na ně najedeme my. Jo, necháš mě. No, to asi neprojde, projde. Projde, to, to jsem nečekal, to byl spíš taková opravdu na naštěstí výstřel. Nicméně prošel, a to je základ všeho. Můj no, si mag do té věže. Chenukai, ta je docela průstřelná, mi přijde. Mně přijde, že má hodně velkou průbojnost, ale že je dost průstřelná zároveň z toho Chenukai, což je teda premiák jak patří týru e, japonské. Mám ho já na svém osobním účtu. A my jsme ho teda zničili, společně tady s tím KVSem, nutno ho dodat, hodně nám pomohl s tím. A teď mi tam takhle pěkně pošlem. E, on nás netrefil, takže paráda, ale on pravděpodobně něco rychlež nabíjí už bylo to na naše KVSO. Ach, tady máš, tady máš, kámo. Tak, to mě nepropálíš, nevěřím tomu, že mě propálíš. Ej, zkusím. A, nevyšlo, nevyšlo. Já jsem chtěl zkusit, aby ho dorazil. Tak snad hledá to naše KVSO, nedalo, ty jo, nedalo. A tak ho dáme my. Super. Paráda, zlikvidovali jsme už druhý tank. Au, arty, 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 arty. Se na nás podívala. Naštěstí no, nás netrefila napřímo. Jinak u nepřítele teďka živá jedna artina, u nás je tak jedna artina živá. A my teďka se půjdeme podívat tady na to PZ. -ko. E, počkej, kámo, sorry, pustím tě hned. Tak a my půjdeme tady na to PZ, e, který tady vypadalo, že bude nějak oxidovat. Přesně tuhle ten. Přesně tuhle ten zloduch a zlosin a gráz a hot a nevím co všechno. Paráda, zničili jsme, takže už třetí kill a zbývají dva nepřátelé. My tuhle hru máme docela těžce pod kontrolou, vedeme 13-5, tak můžete vidět, což je paráda. A zbývá nepřátelská Artena a nepřátelský TDčko, Uh, což je ten Dicker Max, uh, což je teda šestý týr. Takže přece jenom bychom si měli dát pozor, aby nás tady někde nesundal, to te teď, teď sami jdu tady do skály. <laughs> uh, měl bychom si dát pozor, aby nás tady někde nečekoval a nesundal na dálku. No, věsme, že ne. Nicméně je dost pravděpodobný, že někde na téhle straně mapy bude, on bude pravděpodobně táhle v tom rohu, no, táhle. Já na něj neuvidím, bohužel. Takže naše tam vědou a věřme, že už rychle objeví i tu Artinu a tu hru e, rázem ukončí. Já jsem zdravý, jak jsme dopadli. Dali jsme se docela dost damage, společně s tím KVSem jsme zničili tři tanky, což je taky dobrý počin. E, tak, kde pa tu Artinu, Takže jsme ještě na, nenašli, se divím docela. Jako já, ne že bych nějak hledal, protože já jsem pomalej docela, ale... Přece jenom bych čekal, že ji najdeme dřív, než, než, než takhle pozdě Oni mají pravdu, že mají na té levé straně, ale vypadá to, že naši už to, ty kde se tam skvávalo, ty Tak pojď, pošle mi tam jednu. A tak, klasická výžírka, každopádně 4 kg dobrý. 4 kg dobrý, já myslím, že docela dost my jsme si dali, určitě se na to hned mrkneme. Jak jsme v téhle bitvě dopadli. Tak, máme tady nějaký medaille, teda máme tady uh, učená polvo, Potom duelistu, a bojovníka a potom tankistu druhý třídy. Když si podíváme na damage, tak jsme měli něco k tisícovce, což není špatný. A tady máte podrobnou zprávu. A my se přesuneme na další bitvu s naším, jo, to je zase spam tady. <laughs> na další bitvu s naším VKčkem. Ježiši, proč zase tahle mapa proti takovýmhle týrům, ty sakra. Tak. A ah, nemám jí rád prostě. Tak zase se uh, k někomu připazíme. <laughs> Už uh, nějaká sedmička tady v okolo, tak si ji chytneme a pojedeme s ní, buď to je to Tigra, a nebo SUčko je tady potom, no. Nic to asi doprava tady s, touhle skupinkou tanků. Je, tam celkem 5, 6, 7. E, tady si pojede to ARL, -ko samozřejmě. Když už tady tank, to já jsem se o ně nevšim. To Co patří v oxidu, s tím tigrem. Nebo to není tiger. Je to tiger? Není to tiger? Nevím, nevím. Asi tiger, ale nevím, to je jedno. E, jedeme teda tady dál za tím VKčkem, panterem a dále 59, 16. A co jede tady s náma? ARL, e 25 a PZ4A. E, tak to není špatně, je nás docela dost. Otázka je, kolik tady bude enemy samozřejmě, že jo? Tak, tak bychom se mohli podívat, škoda, že zajel, ty už jsem měl ten obrys. Že bys ještě ukázal? Neukáže se. Počkej kámo, tady stojíme docela blbě. Oni Artenu teda nemají, takže... Aspoň jedna starost, tam vždyť nebudu. Teď bych mohl překážet. Pěkně. Poslali jsme ji zároveň s tím Já jsem ještě na rychlo zastavil, abych mu neblokoval výhled tomu Aerolku. A trefili jsme oba, což je samozřejmě ještě lepší, než kdyby trefil on sám, případně kdybych trefil jenom já. Tak to nevidím. Takže my můžeme jít dolů z toho kopce. A tady pomoct našim spoluhráčům. Tak tyjo, to je strašně velký tank to Aerolko, ty. Tak jedeme tady za tím, za tou zbylou, nebo s tím zbytkem skupinky. Se kterou jsme měli ze začátku, oni tady mají nebo potýkají se tady s T29, což je docela nepříjemný tank. A já jsem si zapomněl zase na ten tank dát goldy, jo na tenhle. Na KVčku je mám, ale na tomhle tanku ne, jo, já si, jsem si je zapomněl nastavit. To budem se v příští bitvě napravit, ale teď uh, už se nedá nic dělat, musíme se vypoří, vypořádat s tím, co máme. A. No, ta T29 rozhodně nebude žádný lehký voříšek. Bude docela stuha. Tak tam máme. No. Jako je nás tu dost, je nás tu celkem asi pět, ale mám pocit, že žádný sedmý týr, ale nejsem si jistý teďka a on se jede podívat někam. Kam jdeš, kam jedeš, kámo, nech mě bejt, nech mě bejt, já jsem... Jo, on, ta fokusuje jiný. A to nestihnu nabít, to nestihnu nabít, zajedeme, zajedeme. Dali jsme mu hit, on tady sundal To uh, toho našeho spoluhráče. A na tady už jenom ten panter, ale objíždí VKčko, takže my jsme ho potřebovali odlákat, co nejvíc to půjde. Já si kapu sledovat, jak moc na nás kouká, teď jsem kouká, počkáme se, až vystřelí, což bylo právě teď. A to je chvíle, kdy my vyjedeme a zkusíme ji poslat takhle na ten bok. A já si mi netrefil, to je škoda. A už má jenom poslední zbytek healthů. Opět vyjedeme. A on zajel zrovna. Parchant jeden, pojď sem, Knoze. Zkusíme. A ne, to si mi hodně špatně. To je jedno, zkusil jsem mi tam můžu dondát to já už tam vyždět nebudu zbytečně. A my můžeme dál postupovat tou mapou e, směrem k nepřátelskému baseu. Opět hru máme celkem pod kontrolou, vedeme 8-3, 8-4 e, na kily aktuálně. E, a je docela rušno na druhé straně mapy. E, kam se teda my pravděpodobně vydáme s našima spoluhráčema. Nicméně ten tank je dost pomalej, takže nevím, e, jestli spíš net k baseu, když co tam dělat, když tam není žádný enemy, jo? Pojedeme k baseu, pojedeme k baseu, začneme pomalu kepovat, přece jenom ještě ta hra není vyhraná, abych si mohl dovolit tady nějak zbytečně riskovat, jak vidíte, skoro je 8-6, což není zdaleka rozhodnutý. Takže my bychom se mohli trošku dokopat k tomu kepu a zkusit tam něco vymyslet, ukepovat to uh, a ubránit, no, 8-8, bude to ještě zajímavý, bude to ještě zajímavý, teď to hodně stáhli, na to jsme vedli 7-3, tuším to bylo, nebo 8-4 potom, Uh, tak, tahle mají KVS, jsou nahitovaný docela solidně, to je na jednu ránu, to snad už brzo rozlousknou. Vedeme 9-8, opět to naši zvrátili v náš prospěch, to skore. A my tady pojedeme za naším pantherem do toho kopce, to vyjet. A oni už tam oxidovali trošku u našeho baseu, tam nám to kryje E25, která to zvládla, měla tam jenom jeden tank zatím proti sobě a zbývají už jenom čtyři nepřátelský tanky, přičemž my jich máme sedm, Což je velmi výhodná situace pro nás, věřme, že už to nějak dokopeme do vítězního konce. Bylo by to opravdu super, mám dvojkový bonus ještě na tom tanku, tuším, takže by se nám zdvojili XP. Bylo by dobrý takhle hned, hned vlastně zdablovat ty XP. I když neříkám, že to byla nějak zvlášť povedená bitva, dali jsme si tuším dva hity, jeden tomu tý T29 a jeden tomu lehkému tanku, který tam projížděl společně s tím ARLkem, jak jsme ho hitli. A já to nebudu kepovat, já trošku to vědu. já jsem měl jeden tank tady, takže ho zkusíme vyjet. Protože naši tále si myslím, že o ty dva se postarají bez problémů. A ten jejich poslední byl někde v téhle v tíhle oblasti. Zhruba. Takže já si myslím, že by ho tady někde mohl potkat. Eee, co to bude za tank? Byl to nějaký šestý týr. A co to bude? Co máme tále? Jo, tam je Fury. A tady byl nějaký Fury, no. Já pořád jsem taky měl zkušenosti. Já nevím, jestli nějaký nový ve hře, nebo tohle je pravděpodobně, jo. Takže se nebudeme třeba určitě pozor na parchanta jednoho. Tak, si tu někde? Nejsi tu? Tady je, tady je týpek A trošku se na uhlujmates, trošku se na A zkusíme jít takhle do boku jí poslat. Peráda, rozlost jsme ho. Super. Super, takže máme jeden kill dvojitý zkušenosti. Opět se mrkneme rovnou, jak jsme dopadli, jak jsme si vedli. Asi to nebylo nic zázračného. Tak máme nějaký průstřely. Uh, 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 eee, třetí, třídy třetí tankista, 300 damage, nic moc, a tady máte podrobnou zprávu, a my jdeme do další bitvy s naším kávečkem. to máme odjetý už oba dubly, to je paráda, to je paráda, jen tak dál, jdeme dál. Tak, jsme na předělní prochorovce, neboli na ohnivým výběžku, máme tady šestý, pátý týry, u nás jedna Artena u enemy tak jedna Artena. u nich je teda grill, u nás bishop, a my pojedeme sem klasicky na tu cestu. Uh, protože máme pomalu hevinu a škrábat se s někam na druhou stranu mapy uh, se mi opravdu nechce, takže spíš se pokusíme pomoct tady tomu KVSu, t 67 a PZ4 háčku. Ještě za náma jde tady Cromwell a KV2. Tyjo, to je strašné, strašný zjev tou houvnicí, takhle, to mutant. <laughs> tak, my tady v těch křoviskách podle cesty, pojedeme. Co tady lítáte, já se střelím, tyjo, nebudete ani vidět odkud. To ale jsou parchanti tak. Ta je nám to docela tahá, to je 67, která se snaží asi o nějaký spotování. To vypadá, už se zastavila, asi to vypadá, aspoň momentálně. Nebo nezastavila, nejede dál ještě. Ještě jede dál, takže my se přesuneme za ní. Nemá jsme se držet v pozdálí, když na náš to docela pušuje. Tahle je za kopcem, tahle uh, stále s tím tankem, nevím, co to bude, 150, asi tuším, nevím. Tak, On si říká, pomoc, no kámo, já jedu, jak to, jak to dá. Jako, víc, jako bys to asi nevytáhnu, No. Co po tady přilítlo, ty nějaká zbloudělá střela, ty jo. Oh, tak toho dobře vyply, Co poho ho zabilo, ty jo. To bylo docela rychlý. Nějaký ten stíhač to byl. Když jsem dobře koukal, tak to S35CA. Tak tam máme nějaký tanky, za tím kopečkem tam neuvidíme ani neskopíme dělo, takže nemá smysl se tím nějak zaobírat víc. Tady Wolverine se toho docela nebojí, teda. Tak my ho budeme aspoň takhle jistit, kdyby náhodou ho něco spotla nebo on něco spotnul. Ale jako nevím jestli je úplně šťastná volba tohle, i když vypadá, že je zatím v pohodě. ale Alespoň zatím, tak uvidíme jak dlouho to tak vydrží. Vedeme 2 na killy, aktuálně. A my tady hrajeme jako vyčkávací hru na té cestě, no. Jsme tady společně s KV-2, PZ-4A, a KVSM, teď nám už tam típli toho Wolverina. Ten tam někde čeká, tam někde čekají, teď ho zničil pro změnu činu, takže minimálně dva tanky tam jsou, určitě tam bude víc. určitě tam bude to S35CA, jak jsem říkal, a činu, ale bude jich tam víc, budou tam tak čtyři tanky, si myslím určitě. Teď to docela pušuje tak KVSA, táhle po straně té cesty. Tak uvidíme, jestli něco naspotí, nebo něco užitečného přinese. Jako já to rozhodně jako první pojedu, kluci jako jo, to zase ne. To zase s tím nepočítejte. Tak to je to nějak lítá, to bylo od té naší KV2. A tahle se nám objevil první nepřátelský tank, což je KV1. Tak mi bych zkusit poslat jednu. Ding. Škoda toho. Škoda toho, nicméně my stěhneme nabít a poslat tam ještě jednu do stejného místa. Teď se mi že letěla teda shaderem, nevím jestli to byl nějaký klam optický, nebo jestli jsem prostě slepoň. Kusil jsem ještě jednu, kdyby náhodou tam ještě byl, tak něco snad dostal, jedna z těch tří run by mohla snad prorazit. Nebo respektive dvou, ta první nepro, neprorazila, protože tu jsme ještě viděli. A mě to čekání přestává bavit, já tohle kempení prostě nemám rád, ačkoliv tady nevím, co bych přesně měl vymýšlet. Možná bych se ho přesunout na druhou stranu té cesty. Aby jsme byli trošku rozloženi, tak, takhle jsme hrozně blízko u sebe. Ty dostal to KV, ta KV dvojka docela čočku. Od něčeho, nevím od čeho, abych se přiznal. Projedem na tu... To neprojedem, neprojedem, tam jede ta T150, to by nebylo dobrý, kdyby nás potla. Teď je tam pěkně típla ta Artina, aspoň se mi zdá, že to byla Artina. Jo, byl to ten Bishop, byla to Artina. Říkám to správně a je tam ještě činu. A teď už se tam přesuneme, ta T150 už je mrtvá, takže to je docela podstatný pro nás. E, to činu, když vyjede, tak mi ani tolik vadit nebude, to rozloupskneme jednou ranou. Nicméně by bylo špatné, by nás spotlo, že jo? Protože oni mají pořád grilla živýho a taky nějaký ty TDčka tady vzadu zalezlí. Takže my se zhruba předmíříme někam, kde by to činu případně mohlo vylézt, kdyby vylezlo. A uvidíme, co se bude dít, jako já dopředu prostě s pátým týdem proti šestkám jet nemůžu, zvlášť když je nevidím, nebo nevím, kde jsou. A my jsme tady už jenom dva, tři, ještě je to KV2 tady je, zalezla za náma. Ale já tohle kempení prostě nemám rád, jo. Ten kopec vypadá, že nám ke všemu docela pušujou. Ale prostě viděli jste, jak dopadly ty tanky před námi, jo. Umřel tam Wolverine, T67, KVSO, takže prostě já nevím, no. Já opravdu nevím. <laughs> tak co kluci, pojedeme tam nebo jak? Nebo budeme čekat? Jako je to vyrovnaná hra, byla by škoda prostě jen tak tam jet a chcípnout pro nic za něj. Co tady lítáte? Parchanti, vás sundám, zaměř tam. <laughs> tam bych asi ani nezvednul dělat, jo. Tak tahle neuvidím na no, tahle toho činu, to je furt ten, který tady boxeroval u nás, takže ten už tady nebude. To nám tady odpadá, tahle starost. Ale spíš mi dělají starosty zbylý tanky. A já pojedu dál, já pojedu dál, tady nebudu celou hru sedět, já to nemám prostě rád, nebaví mě to. A přece jenom tu hru hru pro to, mě to bavilo, ne? Aby to, aby to bavilo vás a... Takže to trošku vědeme, e, pokusíme se to vzít nějak, nějakým způsobem opatrněji trošku alespoň trošku. A uvidíme, co tady na nás připravili. Dále nám oxiduje to činu, nevidím na něj osuť, uvidím. Já doufám, že mě... Spotlo mě, tyjo, spotlo mě, spotlo mě. a to je špatný. To je špatný, už to tady dingáme, teď za chvilku přesadí určitě od Artyny shot. Uvidíme, jestli stihneme se nějakým způsobem stahnout, já jsem se zatáhnul za ten kopeček, takový menší tady. A uh, což nám teda zachránilo kůži, aspoň zatím. Nicméně víme, že jich tam je docela dost, docela nás odingali. Trošku škoda, že jsem to čin už nedomířil, když už jsem byl v tom, já jsem to zkusil tak trošku uh, naštěstí. Vlastně neměl jsem plně domířeno, vlastně já jsem to zkusil. A ono s nás sem jede spotnout, to vypadá. Vypadá to tak, vypadá, že jsem vyjede nás spotnout. Hm? To není dobrý, to není úplně dobrý tohle. Je tady docela otravnej a my jsme na docela blbý pozici. Nicméně nejsme sami teda, tam máme tu KV2, která také není úplně ideálně na tom. A my bychom ideálně potřebovali vystrkovat jenom tu věž, jakože. To je pro nás bylo asi nejlepší, aktuálně, jenomže přece jenom Artina furt... Uh, wow. <laughs> Ale přece jenom Artina furt že je nepřátelská, takže bychom si určitě měli dát pozor na ní. A to činuje tady docela otravný s tím spotováním věčným. Už uteklo docela dost času z bitvy. Letadla furt lítají, tak je zbombardujte ne aspoň, nebo něco. Kluci už šatý, jo. Au, nech mě být. Už zase to tady dingam, jo. Opět do věže, což pro nás je asi nejlepší varianta. Protože ta věž na kavečku je dost pevná. No a my jsme tady docela jakože v takové patové situaci, protože oni nemůžou vět, my nemůžeme vět. A, a jakože vícemž žádný progres, no, zatím v bitvě. PZ to se rozhodlo, že to tahle zlomí, jo, s, s, Bishopem, no, Bishopovi ho spotlo. A ten ho dorazil. A tahle je to kávéčko, na který my si zamíříme a zkusíme ji tam poslat. Tak pojď. Ne, ne. Au, nech mě vejt. Ty vidíš jenom věš, ale to máš smluvu kámo, asi trošku oproti mě. Přece jenom oni vidí jenom moji věž, když to já vidím přímo na ně. Už je po něm, to se nemusel střílet, to je jedno, nevadí. Podstatně, že už je po nich a já jsem se pohnul přesně v pravou chvíli teda, abych pravdu řekl. To bylo teda tak tak tohle. Ale my to nějak závratně vyjíždět nebudeme, protože opět ta věž se nám docela vyplácí zatím. Takže nemáme potřebu naší taktiku nějakým způsobem měnit. Naopak se tam můžeme podívat na hevinu, která už je teda mrtvá. Já nevím, propadly to ty koleje, nebo ne? A tady je... Au, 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 grill blbej, grill blbej, grill blbej, nic, ten motor si prostě opravím, ten motor si prostě, Ježíš, já se opravil pásy, já jsem odsas, já jsem se uklik, jak jsem zvyklý to opravovat pásy, ten motor málo kdy, tak jsem se uklik a my to vezmeme tudy někam pryč z těhle pozice, protože tady jsme profláklí a budeme doufat, že už tady na nás nic zásadního čekat nebude, co by nás rozlouzklo, i když tady každý z těch tanků, co tady je aktuálně, tak jsou schopni nás propálit relativně v klidu. Nicméně, nicméně už zbývá jenom tři nepřátelský tanky, z toho jedna je Artina. Potom teda ta KV2 by ještě mohla udělat nějakou paseku s tou uh, houfnicí. To se objevila ta na kopci. Takže nás, co nejhorší by nás nemohlo čekat je ten jakpanzer který by ten někdy mohl být zalezlej, nicméně asi nebude, protože ten náš jak to tam docela už naspotil, nebo projel to tam, takže snad už by se spotnul. A my teda se můžeme vydat k nepřátelskému baseu, zbývají poslední dva tanky, je to TD a právě Artina Grill, která je teda někde zalezná, brzo už ji pravděpodobně vyřídí to PZ, který už tam projíždí víceméně kolem nepřátelských startovních pozic. A my tam také zkusíme pomalu dojet, Uvidíme, jestli něco stihneme nebo nestihneme, ten tank ani nevidím. Nemám takový dohled, abych ho viděl. Takže... Si pravděpodobně na něj nevystřelíme, až teď se nám spotnul, už je po něm. A tu Artinu, to už jenom otázka času, než ji najdou a zabijou, už stále našli. A brzy, brzy ji dodělají. což znamená, že budeme mít třetí výhru v řadě, což je paráda. I když v dnešní bitvě nevím, kolik jsme to udělali, zkoušel jsem nějaký střely naslepo. Ale že rozhodně žádný závratní damage to nebude, dali jsme si dva průrazy, Uh, takže ve finále jsme se dali jenom nějakých 130 damage a tady máte podrobnou zprávu a my si dát naší poslední bitu s naším VKčkem. Tak a jako poslední bitu dnešního let's play si dáme tady skrytou vesnici proti pátým a čtvrtým týrům. Uh, my půjdeme tady klasicky uh, vlastně po té cestě a asi si buď za ty kameny, anebo to vezmeme dál po té cestě, ještě uvidím, jak pojede zbytek našich spoluhráčů. Že jo, Čerčele? pane Čerčele? to? Může střelit? Ho. <laughs> To tohle nesnáším, když někdo dělá, jo. No, ty teď se to tady jako rozjelo, jo, tady v té řadě. Já jsem jenom tak ze strany tady vystřelil před něj, jo, ne to tady lídá, jo, tady to AMX se toho nebojí, docela to tady tahá s náma. Artino, no, tlač mě, ne, tlač mě trochu. <laughs> tak, jedeme, jedeme. Co pak koukáš? Nečum na mě, nečum na mě. Říkám, že nečum na mě. <laughs> tak, jedeme dál, jedeme dál. E, to je strašná strašná nevýhoda těch jak jsou pomalí, mě to strašně občas nudí, vždycky když někam dojedu nebo než se někam dosápu už dlouho přemýšlím nad tím, že rozjedeme nějakou novou linii uh, uvidím ještě, jakých tanků určitě, nebo heviny budou to buď uh, stíhače, nebo nějaký střední, nebo lehký tanky určitě ne teda taky, to prostě ty mě tolik nebaví, ale dlouho nad tím přemýšlím a asi to brzo zrealizujeme že uděláme nějakou novou linii a nikdo nejede dolů, takže to tam vezmeme, vezmeme my, tady za ty kameny, nebo za ty skály, se schovat. Věřme, že to stihneme, já si myslím, že jo, že v pohodě. Tak, tady už je nějaká menší přestřelka, mají tam KVSO. Tady zezadu to ještě ostřelují nějaký dva nepřátelský tanky. My to vezmeme sem za tu skálu a podíváme se, jestli něco naspotíme odsud. Případně, jestli tady něco budeme mít proti nám přímo. Já se asi rovnou na ten side scraping, ať tam zbytečně se nenechám hitovat jednoduše. Tak aspoň trošku jim to stížíme, jestli tam někdo bude. Tak co ty, uvidím na tebe. Asi ne. Asi ne to vypadá zatím. Tak co, ukážete se mi někdo kluci ušatý? Jaká, já se docela s myšlenkou to tady pušnout, protože... Já na tebe uvidím takhle, to jsem si všiml docela pozdě, že na tebe uvidím. Jo, tak pán mě netrefí. Tak mi to vyhovuje. Tak mi to vyhovuje. Vy se netrefujte já se budu trefovat. Tak já to na pušnu na tvrdo, i když to tady moc často nedělám. Nicméně tady máme výhodnou pozici na tohle. Jsme docela dobře natočený. Na, to, na tohle je KVSO, který má poslední zbytky života. Tady už ho dorazí naši spoluhráči, takže my se o něj nemusíme dál starat. A vyjedeme tady na to TDčko nepřátelský spolu s tím Churchillem, nebo co to je za tank, teď nevím. A jo, je to Churchill. A tady mu dáme pěkně damage. Uvidíme se, kdo rozlouskne před náma nebo ne. Rozlouskli, vystřelili jsme zároveň, nevadí. Našeho zabili, podstatně, že je po něm, ale špatný je, že prohráváme 5-9. A no, já se, jako já, než se k tomu bych se vrátil, tam bych si mohl třeba ten čermen. A... a to je sůčko, nebo něco takového, když to mi tady z b než bychom se tam doplácali. To by asi nebylo moc efektivní, nicméně oni by nás podle mě mohli hantit, než uh, aby kepovali. Když to teď kepujou, no? Já se vracet nebudu. Podle mě za svou hevinu, prostě bych tam ani nestihl dojet. Jo, ty tady kecám a zase mi tady Matilda oxiduje už zezadu, ty jo, to jsme mrtví. Tady jsme mrtví, tady jsme těžce mrtví. A ah, pojď, kámo, pojď. Já se nebudu opravovat, tady to asi nemá smysl. Bohužel, tady to asi nemá smysl. A už je po nás, už je po nás, tady se to nedalo. Tady nás bohužel hodně dobře uh, rozsekali. Hlavně těm spotkem projeli, teda já jsem najednou koukal a projedávali jsme strašnou dardu. Nevadí. Já vám teda děkuji za zjednutí tohohle dílu, věřím, že se vám líbil. Pokud ano, tak určitě dejte like, koment, odběr a nebo sdílejte. A já věřím, že u dalšího let's play ze hry World of Tanks, anebo u jiný hry, se opět uvidíme. Takže vám přeju hezký den a mějte se fajn. Čau čau.